Jak jdem? Volám, ale věk? Volám, ty tady. Honem, drž a řiď. Zatoč. Zatáče. Zatoč. Ježíš, kam jedeš? Kračuj furt. Tak řiď, dívej, kam jedeš? No řiď pořádně. Přijdej. Koukej na cestu. A řiď. Bacha, tam jsou pejsci. Uhni. Řiď. Teď jdem pomalu. Pozor, Teresko, kolo, uhni. Auto. No ty jsi šikula.